hrdina, hrdinama je! Přivítejme prvního! Nejradši si prostě válím šunky doma. A ptám? Někdy se přidá brátka, ale většinou sám. Takže dámy, dámy, máte prostor. Zatleskejte Dominikovi! Čipsy! Po díle. A to se vyplatí. Moje barva. Čau lidi u mého táborového vlogu.
roce, po krásném roce vás vítám zde zase na táboře. Zrovna v tuto chvíli se teda nenacházím na táboře, ale blízko tábořiště, který je tam za mnou a zašel jsem si tady jenom kousek, kde máme tady krásný výhled na rybníčky. Jiná nevýhoda tohoto je, že je tu jako hodně komárů, takže nás velmi kousají, píchají a je to otravné. No, ale jinak se tu máme skvěle, užíváme si to a všichni jsme šťastní, že letos, ač to bylo složité, tak jsme tábor uskutečnili a všechno jsme zvládli tak, jak jsme měli. Takže já letos jsem konečně modrý zase. Loni ta žlutá, jako nebylo to ono, ale letos konečně zase modrá, protože já jsem prostě modrýčko, jako od jak živa. Takže jsem velmi spokojený a můj oddíl je velmi, velmi silný, takže jsem také velmi spokojený za to, koho tam mám. No a v tento moment se v tábořišti odehrává taková jako výuka. Snažíme se vlastně dětem jako přiblížit první pomoc, naučit, jak někomu zachránit život, jak si zavolat záchranku. Myslím si, že je to pro děti super, že se toho mnoho naučí a do života se jim to velice hodí. Jiříku, jak to jde? To znamená, že to jde? Co vlastně tady přímo učíš děcka teďkon? Tady učím děti, jak se vyhnout nebezpečí, styk s cizími lidmi. Vypadá to jako zajímavě. Pod rukama, hele, pod rukama, jo, abys na ně dosáhnul. A tu pěst dáš na bříško. Jednu ruku jde do pěsti, dáš ji do toho měkkýho, a tomu si ji chytneš a zmáčknul bys si takhle k sobě, prudka. Teď to nebude mít dělat. Jo, ale toho, co zachraňujete, tak potřebujete ho mít takhle předkloněný, abyste k tomu bříšku, pojďte zkusit. Tady se nachází kuchyně. Tady se zrovna vaří. Tady se nachází Karel, který právě vaří v hrnci něco. Váš. Mě to přijatelujou. Přestaň s tím bušením, teď se točí. Tady se natáčí, prosím. Tak naše úžasná, tady to je naše úžasná kuchařka. Tak já ji představím, je to Míša. Ahoj. Míša, která... Já jsem Míša. Pod vedením tady kuchyni. A tam je Vojtišek, velice známý. Stále kanibal. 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 Kanibal dětí. Který stále jí děti. A zde přichází náš nejúžasnější Kristián. Zase. Vám říct něco o buzerantech. Tak v zeleném oddílu je velice spokojený, že ano. Jo. A tady to jsou černoši. Můj bratříček, ano, moje dvojčátko, je zde a letos má žlutý oddíl. Ten šátek na té namakané ruce vypadá velmi dobře. Tak Lukasino, jak jsi spokojený se svým oddílem a tady s tábořištěm třeba? Nejvíc spoko. Je to krásné, že ano? Sice malý, ale...
chuj a... Tak jo, tak já jdu dál, mistře. Tady tím směrem jenom jako, abyste viděli, jak jsou latríny, jo? Jako, není zase tak jako asi důležité vidět. A v tuto chvíli vkráčíme do míst, kde se nachází naše úžasná elita a náš úžasný Tazík. Dobrý den. Dobrý den, Plazíku. Jaké, kámo? Tady voláme na záchranou službu. Zde se nachází stanoviště, kde teda voláte na záchrannou službu. No, voláme na záchrannou službu a zjistili jsme, že elita, ty se jako zachrání úplně všichni. No to je dobře teda. Takže to je jako super. Tak super. Máme radost. Tak jo, tak Tazíku, ty jsi letos v červeném oddílu, že jsi velice šťastný, že ano? Zapaď pánu, jako ty, když jsi modrý. No přesně tak. Já myslím, že letos jsme jako všichni spokojeni s barvou. No a co vy, elitáci? Jste spokojeni s oddílem? No, zatím poslouchám. Teda ty, Frantu, teda, jako jsi jako u mě v oddíle, tak bys měl jako být ticho a měl bys jako jenom se usmívat hezky a dávat třeba palec nahoru. Jako. To je super, všichni jsem psal. Takže můj největší tahoun jako v oddíle je Franta. A Tabasco a Bára. A máme tady Tabasco? Tabasco tu není, ale... Zase Barča, moje už... Cože? Nejlepší z oddílu, tak... Jo, takhle, takže jakože, jo, já jsem, jakoby, jasně, omlouvám se, já jsem tě jako vyzběhl jako druhého, že jo? Jo. A Branko, tak my víme, že už jsi u mě po třetí jako v oddíle, že jo, no? Takže jako... Nedobrovolně. Myslím si, že my jsme parťáci tady jako táborového dění. Tak jo, a co teda, takže řekněte nějaké dojmy z tábora, jako jste spokojení. Je to tu fajn. Fanoušek je gap. Fanoušek je gap. Je tu hodně komárů, ale ne to je. Jo, přesně. A ty jsi zdal facku jen tak, nebo jsi praště nějaký? Ne, jen tak, mě to baví. Sebevražet dosklon jako malý rozkoč. Aby tam bylo nějaký nástupný. Jasně, jo. Už aby to mělo grády. Aby mi to zablokovali, že? Jo, aby si z toho nic nebylo. Proto, aby si z toho neměl cash. Ok, tak tam máme Páju úžasného. Čau. Páju. Páju, mě by strašně zajímalo, jestli máš tady v této jako grupě nějakou přezdívku. Máte pro Páju nějakou přezdívku? Máme pro všechny nějakou přezdívku. Ale nějaký se neříkají, nechci hodný říkat. Já si myslím, že je to naprosto jedno, můžete to říct na vás. Je to nevhodné. Nedostane z peníze. Až žlutej dolar. No já si myslím, že jelikož na to koukají jako rodiče tady mnoho dětí, tak možná to radši říkat nebudem teda. Co jste pro to udělali? Pověš si tady něco pěknýho? No, moskytiéru, protože je to hodně komáru. A máme tu vyložené věci, kufra. A co nějaký dekorace? Dekorace asi tohle. Máme, vyrobili jsme si z obalu na spacáky, jsme si vyrobili takové taštičky. Mně se líbí, to je hodně funkcionalistický. Všechno má svůj účel, všechno je praktický. Pěkný. Kufra ještě tady nemáte rozbalený. Už jsme se z ní vyndávali věci. Vydáváme to tak, že budete chodit tady do jídelny, tam těmi dveřmi, dovnitř, v okínku, si postavíte to jídlo a půjdete si sednout. Těch míst tam není tolik, abychom se tam ještě všichni. Takže až to bude trošku organizovanější, tak budeme chodit třeba po oddílech nebo po nějakých skupinách, abyste se tam mohli střídat.